Takže čau lidi, dneska vám budu říkat české slova nebo romské slova a překládat do češtiny. Takže let's go. Jako první je pen, leske, lače, eha. Řekni mu to po dobrém, jo. To je jako moje takový to slovo, kdy se někdo hrotí prostě. Jako další slovo je lačo penděl. To je Dick. Dobře si to řekl. Je lačo penděl. Já si neumím vybavit to, protože já když řeknu jednu větu a česky, tak tu druhou větu řeknu a myslím si to, co jsem řekla prvně. A já si to snad budu psát. Jako další věc, co jako je častý u Romů nebo tak, že říkají prostě, jako že šel bábě třeba a pak přijde domů a řekne, no já jsem poslouchal bábu, nebo poslouchala jsem babičku, nebo poslouchal jsem babičku. To je lame babikero šunavac. Babikero je babička. Jestli řekneš lame baba šunavac, to je úplně jedno. Ta bába, babička, to má prostě nějaký ten význam jako extra není, že jo? Takže je jedno, jestli řekneš babikero nebo bába. Jakože upřímně řečeno, já říkám bába, protože mně se nelíbí to babikero. To je, jak kdybych prostě byla v nějakým tureckém filmu a říkala babikero. Další slovo je ani, avka, leske, nane. To je ničím se mu nezavděčíš. Říkám to jako, že prostě ani, láska, dik, láska, láska. Další slovo. Čolo. Jala abri pro more? Pro? No mé, iPhone Pro. Ale řekla jsem to správně. Jala abri pro. Řekla jsem to správně, lidi. To je dobře to dopadne. Jana Avri Pro. Dobře to dopadne. Jo. Další slovo je ja, jako di. A to poslední je džuva. To jsou vši, ne žvejkací tabak. Ty se mějte hezky a papa.